Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další epizody podcastu LearnCheck Online. Zdraví vás Jana z ilearncheck.com a přináším vám třetí závěrečnou část interview s Maxem. V této části bude Max mluvit o tom, jak vypadala třetí úloha zkoušky B1, kterou skládal, aby získal české občanství. Pojďme na to. A pak třetí úloha je rozhovor s druhým kandidátem. A tak naša úloha byla plánovat výlet jako jsme pracujeme v jedné firmě, v jedné firmě a jsme museli plánovat výlet pro všechních spolupracovníky. Pro spolupracovníky. Pro všechny kolegy. Pro všechny kolegy, jo. A tak jsme mluvili, že začalo to já jsem řekl, já mám rád moře, tak co myslíš, můžeme odletět na nějaký ostrov. Ale ona mi řekla, ale ne, teď je covid, tak musíme zůstat v Čechách. A pak jsem řekl, a co myslíš o Špindlerovu mlynu? Ona, to bude dobře. A jsme říkali, to bude v zimě, tak budeme lyžovat. Tak jo, OK, a co budeme dělat pak? Budeme bydlet v hotelu, nebo v domě, nebo v apartmánu? Tak já jsem řekl, budeme bydlet v hotelu. A co budeme dělat na večeři? Například já jsem řekl, že chtěl bych jíst italskou kuchyně, ale ona řekla, ne, italská je, všichni už znají italskou kuchyně, myslím, že budeme jíst čínskou kuchyni, no ale já nevím, ale to je příklad, je něco takového, jo. A tak, a to bylo v pořádku, dobře a tak hlavní, že je interakce mezi oba. Tak není jenom jeden člověk mluví. Tak jsem řeknu jednu otázku, pak ona řekne mi otázku a tak jo. Měl jste štěstí. A úkolem bylo, takže měli jste naplánovat společný výlet s kolegy a pak tam byly ještě podotázky, takže to bylo, kde budete ubytovaní a co budete jíst, nebo něco takového. Ne. Nebyly podotázky? Nebo byl nějaký obrázek? Ne, byly, jo. Ale otázky, a kde není, co budete jíst, ale kde a kdy a ještě jedna. Ale examinátor by začal nám dávat otázky, jestli u nás by nebyl rozhovor. Jestli by neměli rozhovor, tak examinátor by pomohl, nebo... Pomohl, jo. A byly nějaké obrázky v té třetí úloze? Ne, nebo ne? Ne. Tam bylo jenom jako ty otázky, bez obrázků. Jo. Okay, dobře. To jsem myslela, že tam jsou obrázky. Ale ne. No ne. Ne. Dobře. Tam nebylo. A také celkem tam bylo 3 examinátorů. Jeden examinátor, který byl naproti nás a ještě 2, který byli
někde vzadu nebo někde trošku jo, daleko. Jo, někde vzadu, jo, a psali tam, co je, jaké hyby, jo. Jasně. Ale byly všechny ženy a sympatické. Byly, no jo, a také na ní byli velmi milí, jako atmosféra byla klidná, jo, bylo všechno v klidu, není stres. Tak. Takže nepůsobili na vás nějak nepříjemně, přísně, stroze. Jo. Bylo to fajn. Bylo, jo. A ještě se zeptám, takže vy jste musel potom měsíc čekat na výsledky, jo? Nic jste se nedozvěděl dříve. A tak měsíc a 2 dny, jo. Měsíc a 2 dny. Ještě měsíc a 2 dny a 3 hodiny a 5 minut a 6 sekund. No, protože jsem myslel, že bude rovna, protože jsem udělal 17. února, tak jsem čekal 17. března. Ale jsem dostal 20. A tak vám napsal 20. jo? Jo, tak to je pravda, no. Že jste uspěl. A tak co byste doporučil lidem, kteří chtějí tu zkoušku skládat, nebo se už na ní přihlásili? Dal byste jim nějakou radu? Taky něco už jste říkal? Jo, hlavní je minimální 1 měsíc do zkoušky, každý den 2 hodiny, 3 hodiny je příprava a člověk musí dělat modelové testy. Tak je pro psání to je důležité psát frazy, které on může použít v různých tématech. Jo, tématech. A také jo. A to je důležité pro psání a pro mluvení člověk musí znát pády. Jo, protože například s kým, s čím, jo, to všechno. Už jsem zapomněl, ale... takže myslíte jako například naučit se dobře otázky pro ten dialog, nebo... No to člověk to nemůže vyučit za 2 týdny nebo za měsíc. To člověk musí učit, myslím, minimálně 4 měsíce a psát koncovky, ženský rod, mužský rod, střední a také plurál. To pomohlo mně. Jo. Taky když si připravujete ta témata a učíte se celé fráze, kde už je to v nějaké formě, tak to možná pomůže. Že v ten moment nepřemýšlíte, který je to pád a jakou koncovku musíte dělat, ale naučíte se celou tu frázi už správně. No, pro mluvení jenom pro první úlohu. Člověk musí mít něco v hlavě. Připravené. Ale připravené. Ale druhá a třetí otázka, to je, musí mít štěstí na tému a s partnerem. Je zajímavé to, co jste řekl, že jste s tou paní si šli předtím někam sednout a promluvit. To už jsem od jednoho člověka slyšela taky, že mu pomohlo, že vlastně potom, když už toho druhého člověka znáte, tak nejste nervózní, nebo se můžete trošku domluvit, jak tam budete reagovat, takže to je taky zajímavá rada. Dobře, tak jo? Tak já myslím, že to nejdůležitější jsme řekli. Tak vám moc děkuju. Takže to bylo všechno. Některé věci, které jsem od Maxe slyšela, mě trochu překvapily, protože já sama asi stejně jako mnoho z vás znám tu zkoušku jenom z informací na internetu, takže vypadá to, že v realitě může být něco trochu jinak, ale
snad vám to pomohlo. Takže v příští epizodě podcastu budu zase pokračovat s našimi procházkami a budu mluvit o tématech, která vám pomůžou připravit se na zkoušku B1 a nebo taky B2. Jestli se vám moje podcasty líbí, tak mě můžete podpořit na www.patreon.com/iLearnCzech. Budu vám velmi vděčná. A jestli ještě nemáte moji aplikaci iLearnCzech app, ale máte Android, tak ji můžete najít na Google Play. To je pro dnešek všechno, přeju vám krásný den a nashledanou.